Sledujete reportáž televize Film Pro. Zpravodajství z vašeho regionu. V Děpolticích se potkali místní rodáci v současné době žijící v Německu. Tato setkávání se opakují již řadu let. Dominantou Děpoltic je kostel svatého Izidora. Ten vám nyní představíme. Byl postaven v roce 1805 a byl zasvěcen svatému Izidorovi z Madridu, což je patron zemědělců. Tady jsme se vždycky pohybovali v zemědělském kraji. Předtím, než tady stál tento kostel, tak tady byla kaple, která byla tomuto svědci rovněž zasvěcena. A poté, co tady Josef II. Povýšil zdejší lokálii na farnost, tak byl i dobrý důvod zde vystavět takovýto velký kostel. Ten ale v nedávné době potřeboval novou střechu. Na tu se rozhodl přispět městy Zdešenice společně s rodáky z Děpoltic a okolí. Postupně jsme zjistili, že je možné získat dotaci od Česko-německého fondu budoucnosti, na který jsme se také společně obrátili a s žádostí o dotaci jsme byli úspěšní. Kromě příspěvku od německých rodáků na opravu kostela přispěl ještě místní spolek Děpoltice, který tady pravidelně pořádá koncerty a z výtěžku těchto koncertů nám mohl věnovat ten dar na tu opravu. Obec Zdešenice se podílela částkou 100 000 korun a němečtí rodáci částkou téměř 130 000 korun, kterou mezi sebou vybrali. Příspěvek Česko-německého fondu budoucnosti byl 280 000 korun, což je 50% z celkové částky, kterou si oprava střechy vyžádala. Jsme rádi, že kostel svatého Izidora, který je takovou dominantou, tak je zabezpečen na příští roky a doufáme, že se bude moci v opravách pokračovat i v dalších letech. Also ich bin hier in der Gegend geboren in Datilov, damals Dotlau. Tak pan Tauscher pochází z Datilova, to je asi kilometr a půl tady odsud a v 11. byl potom odsunutý do Německa a prakticky ty setkání těch bývalých rodáků v Německu už začaly hnedka potom, ale tady v Čechách prakticky tak asi 27 roků to trvá. Pan Tauscher říká, že ta společná práce mezi Čechama a Němcema funguje. Že i v minulosti se podařilo opravit dvě kapličky. Setkání s německými rodáky z Děpoltická okolí tady probíhají pravidelně už od začátku 90. let. A letos tedy to připadlo na 24. srpna. Ten průběh těch setkání je vždycky obdobný. Nejprve se sejdou na místním hřbitově, kde mají pochovány své předky. V kostele pak proběhne mše v německém jazyce a potom máme společný oběd v Dešenicích, který připravují dneska kuchařky z mateřské školky. Zpravodajství od Plzně jihu až po Šumavu. Televize bez bulváru, politiky a násilí. Já vravím iba to, že vše ty kradnu, len já čerpám. To je hrozný, co, ale prostě takhle to je. Živé vysílání televize Film Pro naleznete i na internetu. Stačí napsat www.filmpro.cz, klikněte na položku vysílání, vyberte si jednu z možností a již se díváte. Vaše televize Film Pro. Mějte se hezky, Páček Sledáček.